Takže zdravím vás všechny, dneska je to další video, dneska je to herní video, dneska je to Roblox, dneska je to Terminal Railways a konečně nějaký český vlak, protože minule jsme měli ICEčko a dneska tady mám Zátopka, mýho oblíbenýho, jsem rád, že v této hře je a můžu asi, tak a naše další zastávka je, jsou Spring Hills, tam se musím přepnout výhybku a tady do této výhybky bude 40. Ale už. Dobrý. A teďka musím kontrolovat. Namáčknul jsem si to. Já si myslím, že touhle dobou už to můžu zrychlit tak jako na stovku, protože tady je oblouk. Za tím obloukem je most. Tamhle je vidět. To je on. No a na tom mostě já se to rozjedu třeba tak jako na 110. Pomalu jako s tím začnu brzdit. A já zapomněl, že tady je to spojený. Trakce a... Pojď. Necinkne to, že ne? Dobrý. Akorát jsem to stihnul. Nebo jako jak se to vezmu. Protože jsem tam ještě měl 105, ale hnedka co jsem to přijel, tak jsem měl 104, takže se dá ještě počítat, že jsem to... Týpeček asi jede trošku rychleji, předpokládám. No tady ve Spring Hill se můžu podívat, co mám zhruba, tak jako můžu si tipnout, co mám zhruba za vagóny. A můžete když tak, a já když tak možná udělám... Sakra. Takže změnil se plán, Spring Hills projíždíme. Stejně bych to do té odbočky ani neubrzdil, protože tam jsem si stanovil 50 a v tu dobu jsem jel tak 80. Každopádně tady se to navíc než 90 nerozjedu. No každopádně bych udělal po tomhle videu anketu, co byste chtěli příště, jestli třeba Pendolino nebo polskou lokomotivu EP07. A musím trochu začít brzdit, protože... Tady na mě někdo houkal a nevím odkaď. Tady si můžu krásně prohlídnout tu soupravu. No, podíváme se teda, naše další stanice je Eldershire South. Která už je hned tamhle. Takže. Tak. Tak jako můžu pomalu začít brzdit, jo. Jo, a někdo je dole tady, jak vidíte tu střechu skleněnou, prosklenou, tak to je taky tohle nádrží Eldershire South. Akorát, že tam je dvoukolejka, to je ta dvoukolejka, od který jsem se odděloval já tam za Spring Hills. Tak to je přesně ta ona trať. A ta vede tamhle do Eldershire Central. Tamhle, jak je ten nápis. 12 seconds later. Takže. Dobrý. Tak. Tak. Vyrážíme. A naše další zastávka je samozřejmě něco jiného než Rozlin.
Pak se teda v rozhledně otočíme, ale už to nemůžu udělat stejně, jako jsem to udělal předtím s tím ICEčkem a musím jít po okruhu. Mohl jsem možná trošku zahoukat před přejezdem, ale to už není potřeba. A tady, jo, a tady je jedna trať, to je myslím, že trať od Aliard East. Že tam nějak, je to tam docela složitý, takže vám to tady nemůžu úplně vysvětlovat. Pozor. Tak, most. Nějaký asi ocelovej, předpokládám, že to bude něco jako most u Vyšehradu. Tunel. Vítkovský, no normálně tohle je Praha, tohleto. Je Praha a tady oblouk. A to je zastávka Louis Hill, kterou teda projíždím. A tamhle někdo jede. Nějaká asi francouzská souprava. Jo, to bude ta francouzská souprava. Můžu si tady tak jako zpomalit na 75. Pardon. A stejně mi to moc nepomůže, protože tamhle je za 160 tady rychlostník, ale já nepojedu 160 přímo, jak to bude možný. Já pojedu, tak tady mám sice 160, ale já až tam u toho. Až tady někdo, ještě k tomu nepojedu tak rychle, takže mně se vyplatí si to rozjet třeba na, dejme tomu 120, maximálně 130 a pak se to tak pomalu dobrzdit. Vidíte, 120. No, tak jako 125. Každopádně já už tady dokonce musím i brzdit, jo, takže. A teď už i trošku víc. Kde jsou ty rychlostníky? Pozor, už brzdím moc rychle, tak tady už radši jedu stovkou, abych... Jo, oni jsou až tamhle. Jo, protože já jsem to měl v hlavě tak, že tady je... Že já jsem tady vždycky se rozjížděl na 160, ale jsem se rozjížděl strašně rychle. A brzdil jsem už u toho depa. Pozor, výhybky. Jo. Já myslím, že když to budu brzdit takto, tak bych se tam měl dostat. Když tak se přebrzdím trošku víc, případně trošku míň. Jo, takhle můžu nechat, protože tady... No, to koukám, že chce... Trošku víc. Dobrý, tak jo, tak čekáme. A few inches later. Tak jo, takže vyrážíme směr, tady volno na návěstidle, vyrážíme směr Roslyn South, ten teda budeme projíždět. Pokud teda nebude, jasně výjimka není, takže Roslyn South projíždíme. Máme tady 120, to znamená, že tam budu projíždět v krásný 120. A když tak to můžu zahoukat na nějaký šatouše, pokud tam jsou. Tady vlastně ta dvoukolejka vůbec... Pardon, tady ta dvoukolejka vlastně vůbec není potřeba, protože já teďka můžu být na levý koleji jak chci a je mi to jedno. Protože tady ta dvoukolejka je skoro zbytečná, protože tady stejně nejezdí moc vlaků a
tady po tom okruhu se jinak z druhé strany nejezdí. Protože to by to museli být nějaký Britové, kterým by doslova fakt šlo tam tudy jet. Že by se tady potkali dva vlaky takhle na obou stranách. To nedává smysl, prostě že se tady ty vlaky tak maximálně můžou předjíždět. Ale na to může i fungovat tahle stanice, jo, ve který my teda nezastavujeme, takže my tady projíždíme, takže já zahoukám. Že já jdu. No to je vlastně dobře, protože pak je tam v rozlině, už je tam pak 60, takže když já si pojedu stovkou tady do oblouku a budu si to postupně dobržovat na tamhle někde na 80 a tamhle někde už když je ta 60, tak je to dobrý. Pozor. A tady už bude 60. To zpomaluje strašně pomalu. Jo, ona ta 60 je tady. OK. Ale i tak to bylo lepší. Vidíte. A vidíte, že tady ani z druhé strany návěstidla nejsou, a ty by tady normálně byly. Tohle má fungovat takže projíždíme tady. Projíždíme tady, protože už jsem tady jednou zastavoval a v jižním rozlině jsem nezastavoval. To znamená, že jsem... Že jo, jedu po správný koleji. To znamená, že potom, až to teda tady sjedu, až to sjede celá souprava, a to se i můžu takhle podívat. Vidíte, a teď už to doopravdy můžu rozjet. Nevím teda, no ale když to nechám takhle, tak je to dobrý. Tak já vám to tady nechám takhle a budu vám něco říkat. No, takže tady ty prostřední koleje jsou teda koleje od vysokorychlostní tratě, po který jsme minule jeli s tím ICEčkem, což už je teda, je to trošku díl, ale já jsem jako s tím v pohodě. Takže. Více než 160 tato souprava jet nemůže, takže to pak vlastně je v pohodě. Padesát skoro. Správně. Teďka už to můžu dát na plný výkon, protože už se tam navíc prostě nerozjede. No a víte co, já už to udělám takhle. Projíždíme. Hele, někdo na mě houknul. Jo, někdo na mě houká. Takže. 140 a já to musím začít už docela rychle brzdit. To šede. Hele, já myslím, že je dobrý takhle. Tamhle je ta stovka, tak já ji mám už tady, tak proč ne? Teďka si tady budu zpomalovat. Jo, vlastně tam jedu rovně, protože v Northvellu jsem začínal. To znamená,
znamená, že tady můžu jet klidně rovně. A tady já vlastně doslova kopíruju trasu toho ICEčka. Jediný rozdíl je ten, že my jsme teda oba jeli do Rozlina. No, ale já jsem do Rozlina jel přes Spring Hills a ten Eldershire South. A ICEčko, nebo teda já taky, ale ICEčko jelo přes HSL vysokorychlostní trať. A few moments later. Můžeme si to ukázat na mapě za tu dobu, co tady budeme stát. My teda oba jsme vyjížděli z Norsvelu, každopádně já jsem jel po týhletý šedý. Vidíte, tady jsem projížděl až do Rozlina a pak jsem se v Rozlině otočil takhle, nejel jsem po okruhu, ale otočil jsem se takhle a jel jsem to taky tudy až do Eldershire Central. Ale já teďka jedu tudy po týhle žlutý nejdřív, pak zelená, přes Spring Hill jsem se projížděl, pak tudy přes Eldershire South, Louis Hill, tam jsem taky projížděl a do Rozlina, akorát, že já jsem teďka musel jet po okruhu a teďka z Rozlina, potom co jsem se připojil na tamtu kolej v Rozlině, tak už kompletně kopíruju trasu toho ICEčka až do Eldershire. No a příští stanice, respektive i konečná stanice je Eldershire Central a tamhle je ta francouzská souprava. Jedem. Tak. Dobrý. Jo. Stromy se mi načítaj. Jo, to mají být zase nějaký sakury. Takže. Já se to asi rozjedu, teda koukám tak na maximálně na 90. Místo těch 130, co jsem tady s ICEčkem jel minule. Ale víte co, já nebudu zpomalovat, já to zpomalím jenom takhle jemně. No. No. Pozor. Tady 80. A začnu brzdit malinko víc. Abych to dobrzdil i na konec peronu. A pak se dozvíme, jestli tenhle vlak je dostatečně krátký na to, aby se vešel sem do Eldershire Central, protože tohle nádraží, jak víte, od ICEčka je dost krátký. Já jsem tam ještě řešil nějaký jako teorie, že je. Dobrý. Hele, pozor, pendolino! Zahoukám pendolino. Já se musím podívat takhle s tímhle scénickým, ale dobrý. A koukejte mě, hele! Ha! Ne, ty vogo, jaká náhoda. Ale jo, ICEčko se správně přejíždí, aby mě neporazilo. Koukejte, uděláme si fotečku, dáme autogramiádu. Jo, vidíte, on to trefí přesně vedle mě. Yes, mám to, mám screenshot s ICEčkem. Každopádně já si vypnu zvuky, abyste mě slyšeli. Tři krásný, počkat, takhle. Dobrý, mám to. Podívám se. Yes, nádherná fotka. Tak jo. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak dejte like, odběr, můžete si tohle video uložit do nějakého playlistu, jak jsem už v několika videích zmiňoval do playlistu oblíbená videa, tím si dáte už již zmíněný like. No, můžete tohle video sdílet mezi kamarády a já už nemám co víc říct, mějte se hezky a naschledanou další video.